Co je nejtěžší? Serou mě. Jo. Když mají ty houby, ano. Fuj, tady byl tebe jsem se ale lek, kámo. Ty vole, tak jako... Spawne se tady někdo. Zase někde. Hele, tamhle. Jedno HP, tak dám ještě někoho, nebo už ne? 9 sekund. Ty vole, ne. 8 sekund. Já to chci vyhrát jednou v životě. Yes! Já jsem vyhrál.